Tak, pan Odvárka je tady, taky vítáme našeho novozélandského indiána, to jsou naši věrní diváci. Dobrý den. Dobrý den. To je nejsledovanější talk show na Novém Zélandu. To. Tohle je dobrý, to je hrob a tady je napsáno přijdu hned. Zákaz styku se zvířaty do odvolání. Červenec zavřeno z důvodu náhlého zbohatnutí. To se mi líbí. No. Zákaz čekání na autobus, to už je ostřejší. A tohle se podívejte, to je takový krátký video. Sameček a samička a uvidíte, to je jak mezi lidma. A podívejte na ní. Ta je úplně zhnusená. Možná to znáte z domova. Tak, to by bylo všechno.